Ahoj a dobrý den, jmenuji se František a na LinkedInu jsem viděl vaši nabídku na rozšíření týmu koučů. A protože mě vaše nabídka zaujala, přijde mi užitečná a dává mi smysl, rád bych rozšířil vaše řady. A co vám mohu a vašim studentům nabídnout? Jistou dávku teoretických znalostí, neboť také má za sebou nějaké koučovací výcviky, nějakou povinnou praxi a zároveň se neustále vzdělává. V současné době jsem ve 2. ročníku systemického výcviku, který mě moc baví a naplňuje, a jehož principy bych rád uplatnil jak v své projektové praxi, protože pracuji jako projekták, tak zároveň i v rozvoji dalších lidí. Protože rozvoj dalších lidí je téma, které mě vždycky bavilo a vždycky bude bavit. A místo, které jsem si dneska vybral pro své video, je má zahrada. Zahrada, která je polodivoká. Taková, kterou mám rád, protože ji nechávám přirozeně růst, tak, jak potřebuje. Pochopil jsem za ty roky, co se o ní starám, že nejdůležitější je podpořit vývoj rostlinek, stromů a pak jít z cesty a nechat je být. A to bych si chtěl přenést i do vaší koučovací praxe. Ukázat studentům možnosti rozvoje a nechat je přemýšlet a hledat nové cesty. Protože jedině tak se mohou sami potkat, sami se sebou, objevit nepoznané a mít velký radost z vlastního úspěchu. Protože to je to nejcennější, pokud člověk nalezne sama sebe a ví, co chce od sebe a od života jako takového. Budu se těšit, jestli se uvidíme a uslyšíme na pohovoru. Děkuju a ahoj.